že to bylo všechno na výborné úrovni. Loňková s Charjavinem vedou, viděli jste i jejich známku. Zaostali nicméně zhruba o 2 body za svým letošním maximem, takže celkové hodnocení nebylo tedy úplně podle jejich představ ani v tomhle případě. No a teď to uvidíme. Jedny z nejmladších účastníků, stále ještě juniory, Alexandru Nazarovovou a Maxima Nikitina z Ukrajiny. Nazarovové je 18, Nikitinovi 20 let. Je to 5. pár posledního mistrovství světa. Hudební doprovod, kromě známé populární skladby Air od Johanna Sebastiana Bacha, je to zpočátku a na závěr hudba již zesnulého francouzského hudebního filmového skladatele Iga Lebar. Choreografii Nazarovové s Nikitinem dělal stejně jako Turkům Sergej Petuchov, tentokrát ji ladil do takového groteskního tónu. Není to úplně jednoduché zvládnout v takovémhle věku. Nazarovová s Nikitinem se s tím popasovali solidně, byť opravdu spíš nevážným způsobem.
Ta choreografie má několik velice zajímavých prvků. Úžasné jsou ty nízké zvedačky. Nepovedlo se naopak tolik ani první, ani druhá kroková sekvence. V té druhé mně přišlo, že se jim nedařilo úplně trefit ten rytmus toho takzvaného Chuck Tanga Igale Bar. Ale jinak je to pár, který opravdu udělal docela dobrý dojem hned při svém prvním evropském startu. Naprosto souhlasím. Já jsem si udělala poznámku, že trochu jim ještě utíká občas rytmus. Takže máme stejný náhled. Bylo to v těch v pasážích povinných krokových. Ale tento, já myslím, že velice dobře zvolená pro tento mladý pár choreografie. Oni mají podle mě smysl pro komičnost a je to temperamentní mladý pár, živost mládí, která se zde promítla, někdy trošku ukvapenost ještě a možná proto jim ten občas ten rytmus utekl. Ale v každém případě je to velký přísliv ukrajinského tanečního krasobruslení. Vždyť kdysi měli i mistry Evropy a pak z těch pozic šli dolů, takže teď zase mají nějaký výhledově, myslím, velmi dobrý pár. To jsou ty krásné zvedačky, které jsou hodně u ledu, dokonce dvě obdobné. Tady vidíme spíš takovou piruetu, kterou volí